Zdravím všechny fanoušky anime a mangy. Dneska se podíváme na přehled novinek z anime a manga světa za uplynulý měsíc, tedy za duben roku 2020. Konečně se nám projevila korona, konečně to jde poznat na těch novinkách, protože opravdu měl jsem co dělat, abych vůbec něco vyškrabal. V poslední době, v posledních týdnech je to fakticky dost velká bída. A pravděpodobně tahle okurková sezóna ještě nějakou dobu potrvá. Každopádně předtím, než se do těch novinek pustíme, tak jen takové kratinké oznámení ohledně našeho krváckého e-shopu, kde si můžete pod edicí Krev Manga zakoupit mangy. Pokud si rozkliknete jakýkoliv komiks, jakoukoliv mangu, tak hned vedle položky koupit máte takové srdíčko. Tohle srdíčko slouží jako jakýsi seznam přání. Když si to označíte, budete pravidelně díky e-mailům dostávat informace, jestli už je daný svazek venku, jestli se na ně třeba nestahuje nějaká akce, nějaká sleva. Zkrátka dobře, je to dost velká výhoda pro všechny registrované uživatele, takže určitě doporučuju. Tak teď už ale pojďme na ty novinky. První novinkou si odškrtneme zároveň i tu vůbec nejzajímavější. Snad se nemýlím, když povím, že série One Punch Man, popřípadě plešatý hrdina Saitama, je vám všem do jednoho dobře známý. I kdybyste nečetli mangu nebo neviděli anime, zdá se mi, že tento fenomén se dostal prostě úplně všude. A to hlavně díky memům a vtípkům, které jsou s touhle parodií na superhrdiny spojené. Hollywood si je síly téhle značky moc dobře vědom a proto nelenil a oznámilo se, že se dočkáme hraného amerického celovečeráku. Práva odkoupilo studio Sony a najmulo si duo scénáristů, které v poslední době sepsali prvního Venoma či nejnovější Jumanji, další level. Vše je tedy pochopitelně prozatím v počáteční fázi. Ale dejte nám schválně vědět, jakému hollywoodskému herci by podle vás slušela pleška. Korona pochopitelně ovlivnila celou naši planetu a japonský biznis jak by smet. Fakt, že se odsunuje hned několik anime produktů, viz druhá série Země nezemě, která je posunuta na leden příštího roku, tak se to dotklo i vydávání magazínů, které pravidelně přinášejí nové kapitoly oblíbených mang. To ve velkém ovlivňuje i samotné autory, kteří se nemohou scházet se svými editory, svou běžnou výpomocí a pokud kreslí analogově, musí si zkrátka dobře brát větší pauzy. To ku příkladu postihlo Eiichiro Odu, autora One Piece, který přispěchal s oznámením, ve kterém vysvětluje, že série bude mít mnohem častější pauzy, než bylo doposud zvykem. Ale samozřejmě není jediným autorem. Já však jako zajímavost vytípnu hlavně sérii Golgo 13, což pokud nevíte, je prozatím nejdelší a taky nejdéle vycházející manga všech dob. První kapitola totiž vyšla již v roce 1968 a nyní, poprvé za 52 let v pravidelném vydávání, si tahle série vezme pauzu. To jen nasvědčuje tomu, jak je situace v Japonsku skutečně vážná. Abychom se tu nebavili pouze o negativních zprávách, tak Kimetsu no Yaiba, aka Demon Slayer, se rozhodl nespomalovat a jen za poslední rok se manga prodeje téhle série vyšplhaly na rekordní sumy. Jen do kontextu, v dubnu minulého roku měla tahle démonská manga na kontě 3,5 milionů prodaných svazků. No a za pouhý rok se tohle číslo zvedlo na těžko uvěřitelných 60 milionů. Je to tak enormní suma, že se i dlouholetý král One Piece kloní k zemi. A vydavatel Shueisha nyní zcela jistě lituje rozhodnutí, že dovolila autorce, aby v polovině tohoto měsíce vydala poslední, tedy 205. kapitolu. Takový hit se prostě rodí jednou za dekádu. Klobouček. No a na závěr tu máme jeden anime tip, který by v budoucnu mohl stát za vaši pozornost. Jedná se o projekt The God of High School. Jenže neadaptuje, jak bývá zvykem, japonskou mangu, nýbrž korejský webtoon. Proto se nelze divit, že se na produkci podílí i společnost Crunchyroll, podobně jako v nedávné době na adaptaci Tower of God. Série vypráví příběh několika středoškoláků, který si vypůjčí schopnosti bohů, aby dostali alespoň nějakou šanci v epickém turnaji, při kterém odhalí ku příkladu i tajnou organizaci, která chce ovládnout svět. No jasně, nezní to přímo originálně, ale trailer působí dosti zábavně. O výsledku se každopádně rozhodne už v létě, v červenci, a my jsme poměrně zvědaví. Tak to by bylo z novinek za uplynulý měsíc za duben úplně všechno. Určitě nám do komentářů nezapomeňte napsat, která zpráva vás nejvíc potěšila, co vás třeba překvapilo, nebo naopak, z čeho jste relativně smutní či naštvaní. Samozřejmě budeme velice rádi, když tohle videjko ohodnotíte, ať už palcem nahoru, srdíčkem, nějakým sdílením, zkrátka dobře, když uvidíme, že vás tyhle videjka baví. Pokud náhodou ještě nemáte tak učiněno, tak doporučuji skočit na facebookové stránky Krev Manga, kde pochopitelně jako první dostanete ty novinky z našeho edičáku, z toho, co se chystá, zkrátka dobře všechno, s čím je vydavatelství Krev, popřípadě Krev Manga, tahle edice spojená. Ode mě to všechno, já vám děkuji za pozornost, mějte se krásně a uvidíme se nebo uslyšíme zase někdy příště.